Dalším extensionem je Human Factor Extension a Human Factor Analysis Extension. Ten první umožňuje začlenit do sestavy postavu, a to reálného vzezření, dle databázy, podle zastoupení té postavy v populaci. Takže můžeme si volit, jestli je to muž, žena nebo dítě v procentuálním zastoupení v konkrétního regionu. Má ta technologie také speciální manipulační možnosti, jiné než například v mechanismech. Ta technologie umožňuje využít předdefinované pozice a pokud tu postavu vazbíme na nějaký mechanismus, tak například pokud budeme rotovat s těmito řídítky, bude se pohybovat i ta postava. Umožňuje taky zobrazovat zorné pole té postavy anebo zobrazovat obálku dosahu konkrétní postavy. Human Factor Analysis Extension umožňuje vytvářet ergonomické analýzy. To znamená například analýzu přenášení nebo zvedání a pokládání nebo tažení a tlačení, a to jak pro muže, tak pro ženu, přičemž umožňuje vyhodnocovat, zda třeba žena může konkrétní pohyb provádět za nějaké časové období. Toto samozřejmě se dá uložit do konstrukčních nebo do výpočtových prvků a zpětně opět analyzovat. Takže pojďme se podívat, jak se dá s manekinem pracovat v sestavě. Takže mám už vloženou postavu konkrétní a mám tady k dispozici další předdefinované pozice, které si mohu i samozřejmě uživatelsky upravit nebo vytvořit. A já třeba levou ruku položím na levé řídítko a provedu ještě orientaci. Stejně tak to udělám s pravou rukou. A po dokončení zvolím ještě funkci rotace pomocí osy vybrané. Vidíte, že mám k dispozici pouze rozsah, který ten kloub umožňuje. A mohu se taky zaměřit na konkrétní místo a na to místo se mohu podívat. Aplikuji ještě mikropozici, což jsou pozice třeba pro konkrétní prsty. Mohu se podívat, jak ta geometrie nebo jak ta postava uvidí vlastně to místo, na které jsem se zaměřil, a mohu to ten pohled taky renderovat. Tak za chvíli budeme mít výsledek. Takže to je manekín.